Já nevím, jestli se to stane, ale v tuto chvíli je to sečtený, my už tam dáváme nějaký šílený rozhovory a hodnotíme tuhletu kampani pro ty, co jste sem dorazili třeba pozdějc. Prostě zvládli jsme to, tyjo, zvládli jsme to suprově. Dali jsme si cíl a toho jsme dosáhli. Já bych chtěl, abyste se dneska večer, hlavně už fakt jenom bavili. My víme, co budeme dělat, zítra máme ve 2 hodiny nebo někdy odpoledne. Už máme setkání těch našich zvolených lidí, budeme sestavovat tým. Důležitá věc, já jsem ji tady předtím říkal, možná jsem ji neříkal tady, ale asi 100krát jsem ji řekl pro ty jiný tam média, a že jsme se sem dostali kvůli nám, ale kvůli lidem, kteří věří tomu našemu programu. A dostali jsme se k tomu jak? Dostali jsme se, že jsme nikdy nelhali. Že jsme prostě přesvědčili... Že jsme přesvědčili lidi v práci, že to, co děláme, je dobrý. Že jsme přesvědčili lidi v hospodě, svý kamarády, že to, co děláme, je dobrý. Že jsme neposlali nikdy do prdele lidi, když se nás na něco ptali, i když to byli, když se nás na to ptali postní. A je to těžký, protože jak se ty lidi přidávali k Pirátům a říkali nám tu podporu, tak každý byl novej, každý se potřeboval zeptat, jestli jsme s tlustým, jestli stahujeme, jestli hulíme a o čem ty Piráti jsou. A nám se tady v té kampani podařilo něco neskutečného, nám se podařilo lidem představit naši 8letou práci. A na základě toho, co už jsme sami na sobě aplikovali, tak nás ty lidi zvolili. A ty lidi přesvědčili další lidi a dali si na Facebooku ty svý beče a ty přesvědčili další lidi, takže nám 2 dny teď chodili, volil jsem Piráty, lidi v práci volili Piráty, kadeřnice volila Piráty. A tohle je ten největší závazek, který jsme my získali, a to je ta největší záruka, že to následující prostě období nesmíme podělat, protože tím by jsme naštvali... Jenomže ty lidi, co nás volili, těm to někdo řekl, takže oni by byli naštvaní na ty lidi, co je ukecali, aby volili Piráty. A mezi tím už často bývá jenom jedno další dva věcí, že ty lidi byli naštvaní na nás. Takže v rámci zachování vlastního dobrýho svědomí, hezkého života, prostě fungujeme dál jako pirátská strana. Pro nás se vnitřně nic nemění. My máme ten registr lobbystických kontaktů, my hlasujeme. Konečně možná zlepšíme ty naše elektronické systémy. Já nevím, co budeme s těma penězma dělat, co jsme dostali. Největší obava lidí byla, ať už to znamená cokoliv, hlavně to neposerte. Jo? Tak my jsme to nepodělali za těch 8 let, tak já nevím, proč bychom tady s tou obavou měli prostě pracovat jako s nějakým rizikem, protože my jsme ta stejná pirátská strana, která se prostě vyvíjela od toho embrya před 8 rokama prostě ve stranu, která má 21. Já jsem se lekl, že z těch jakoby pozitivních fríků a exotů tam budu jenom já a Ferenčík, tak jsme teď se sledovali nějaký výsledky a topka přelezla snad na konec podle posledních výsledků. Takže to by Ferry byl sranda. A jinak teda musím poděkovat, už jsem děkoval všem vám tady, našim voličům, lidi v kampani, i některým novinářům by stálo za to poděkovat. S některými si tak ještě můžeme popovídat dál, co to bylo ten poslední měsíc za objektivní informování o Pirátech. Já bych chtěl strašně poděkovat našim 4 zastupitelům a Honzovi Louškovi v té Praze a Míše a Pražský ukrajskému sdružení, protože v Praze jsme skončili jako 2. nejsilnější strana.
Já jsem nevymyslel Piráty. Piráty, tyho, nevymyslel ani Jirka Kadeřábek, který mu chci poděkovat. To je ještě furt, nevím, jestli mu chci děkovat za to, že nás do toho navez, ale tamhle je Jirka Kadeřábek, zakladatel českých Pirátů. No. A já bych si chtěl, můžu si tady taky trošku, ne, hele, já ještě jednou připomenu tu strašně důležitou věc, jo. A to je fakt ta pokora. I ta pokora před náma samotnýma, protože já se taky cítím jak mistr světa Amuleta, jo, ale prostě jsou to ty lidi, co nás volili a ta politika je fakt, a to není klišé, to je ten závazek, proč nás ty lidi zvolili. Arogance, moci, elitářství, ignorace nějakých potřeb, to je to, co těm lidem na té politice vadí. To je to, kde my jsme oprávněně, kromě těch tunelů, teda podobných věcí, kde jsme oprávněně ty kritiky, kde jsme oprávněně ty kritiky, prostě kritizovali ty politiky. Jo? A my nejsme jako oni a nikdy nebudeme jako oni, když se stárnem, stloustem, zblbnem, jo, tak nebudem. Nebudem. Jako Kalousce, který zase přelez. Nebudem jako byl, já se pomalu dostávám tu perličku k tomu. Jo, nebudem jako Chovanec, jo, nebudem prostě, nebudem prostě lhát. A nebudem, a já se tady dovolím před váma, protože já jsem se tak na to těšil. Nebudem, to je taková moje dědická. A nebudem ani jako Jirka Paroubek. Poděkovat českému undergroundu a český do-it-yourself kultuře. Lidi, kteří jsou zvyklí dělat ty věci zadarmo a svobodně, že nám to trvalo a já se cítím jako zástupce do-it-yourself komunity, aspoň vnitřně.